They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you rebel, you're more than one together. However you go ever and ever after Dnes půjdu hodnotit toto oblíbené kloboučnictví a hned na to čajovnu v říši divů. Má přijít Blondie Locks. Největšího kritika bylo nebylo. Ještě máme čas. Zkusíme utlumit ty, no víš, divy. Nejsi ty rostomiloučky. Tak se dejme do práce. No tak, když myslíte... Vítej v kloboučnictví a čajovně v říši divů. Musím říct, Maddie, že jsem čekala něco čarojiného. Jo, to je ona, naše rodinná čajovna. Žádné divy, blázniviny. Tak co si dáš? Asi zakletý čajočaj a divu snubný cvokláček. Dolejete mi, prosím? Jistě. Jej! Ta konvice se umí vznášet? Ano, vznáší se. A šíleností a divů je tady celá fůra. Ty hodiny matou čas a tyhle dveře vedou do úžobajných míst. A toto je skutečné kloboučnictví a čajovna v říši divů. A špatné hodnocení je mi fuk, protože já říkám klobouk dolů. Nejdříve mi přišla čajovna v říši divů děsně nudná, ale pak vypustili ty šílenosti a byla to navěky děsná lahoda. Ta čajovna je jak má být. Jo! Ty rostomiloučky.